Zdravíme vás z našeho mobilního studia ve Vysočina aréně. Dominik Hašek, další host, hokejová legenda u nás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dominiku, vyrazil jste na biatlon. Znamená to snad, že se začínáte zaměřovat na jiný zimní sport, než je hokej? A tak přece už ten hokej tak teďka tolik nehrajou, spíš jenom pro zábavu a lyžování mě vždycky bavilo a jezdil jsem s tatínkem a s rodinou jsme jezdili do Orlických hor, pak do Špindlu, teďka jezdím hodně na Šumavu a přiznám se, že jsem radši jezdím na sjezdovky, ale běžky taky mám rád, odpoledne na chvilku, když je pěkný počasí, nebo člověk se pěkně rozhejbe to svoje tělo, je to příjemný. Když se zeptám na vaše profesionální sportovní oko, tak komu fandíte? Máte už tady nějaké své želízko a možná ještě, jak doposud hodnotíte průběh světového poháru? Tak biatlon sleduju, protože on ani nejde nesledovat, protože naši reprezentanti, především teda děvčata, mají takové úspěchy, že to nejde přehlédnout a už několik let to pravidelně sleduju, jak světový pohár, tak potom, když je potom mistrovství světa nebo na olympiádě, tak člověka to zaujme a vtáhne a samozřejmě z těch mužů tam je světový ESO, to je Furkát a to je teďka asi nepřekonatelný závodník. Někdo ho může porazit sem tam, ale vypadá to zase stejně jako loni, že to má výborně rozběhnutý. No a já věřím, že i naši kluci budou dobrý a děvčata, že ho měli dobrý start, si myslím, a teďka, aby v tom pokračovali. No. Teďka jsou doma, takže samozřejmě všichni se na ně budou koukat, všichni jsou na ně zaměřený, čekají, že budou na bedně. O to pro ně bude těžší, ale my tomu věříme. Dominiku, co prožíváte jako sportovec, když se díváte třeba z té tribuny nebo na ten přenos? Jaké jsou pocity? Fandíte nebo cítíte to napětí? Určitě cítím napětí. Na biatlonu navíc je zajímavý, že tam můžete výjist a mít to skoro jasný a můžete zkazit poslední položku a najednou to je všechno jinak. A nebo zase naopak. Naopak jste někde v druhý desíce, zastřílíte tu poslední položku výborně a můžete být na bedně. Takže ten biatlon je napínavý až do posledního, až do toho posledního, já nevím, do toho finiše a o to je ten sport zajímavější a i proto jsem letos tady. Co byste našim biatlonistům popřál anebo možná doporučil? Tak já jim nebudu nic doporučovat, já jim popřeju vždycky hodně sněhu, dobrý počasí a pak samozřejmě, aby se jim dařilo, aby ta sezona pro ně byla dobrá a protože je před svátkama, tak určitě jim potom, až skončí tady ty závody, tak aby prožili krásné Vánoce, ty příjemné vánoční svátky a všechno nejlepší v tom novém roce. A možná si dopřáli trochu toho zhřešení v podobě cukroví. Nevím, jak jsou na tom biatlonisti, já jako hokejista jsem si těch pár dnů to zřešení dovolil. Dominik Hašek, hokejová legenda. Dominiku, díky, že jste přišel k nám do studia. Taky děkuju.